totiž Honzo trénink dnešní. Jo, bylo to dobré. Sranda byla. Sranda byla, trať bude náročná, takže uvidíme příští víkend, jak to dopadne. Ambice? Tak, do desítky bude super, když budu do pětky, bude to taky dobré, a když budu na bedně, bude to mega. Aby mi v cíli nevypili bečku piva, ti, co budou přede mnou. Já chci všude běhnout do limitu. Těsně před limitem. Já se chci dobře pobavit v cíli s ostatními nad oroseným Radegastem. Jak se šlo dneska? Byl to super trénink.